Vítejte u Motorsportu. Dnes se podíváme na českou stopu v mistrovství světa rally. Žádný náš pilot aktuálně neusedá za volant vozu královské kategorie VRC, přesto máme v tomto prestižním klubu jednoho zajímavého vyslance. Neřídí sice závodní auto, ale významně pomáhá jeho šoférovi a tím šoférem je několikanásobný světový šampion Sébastien Ogier. Usaďte se, pohádka začíná. Vyrazili jsme do staré dobré Anglie, abychom natočili reportáž o práci jednoho chlapíka z jihomoravských Dražůvek. Nečekejte žádného natěrače nebo instalatéra. Řemeslem Milana Poláčka je příprava zbraní pro bitvy v seriálu VRC. Vítejte do Wemby Hall Estate, sídle úřadujícího mistra světa v rally týmu M-Sport a mého současného zaměstnavatele. Pojďme se podívat, jak vypadá uvnitř. Sem se dostane málo kdo. První místností, která stojí za to vidět, je tato zasedačka, kde dáváme všechny trofeje, takže jich tady je. M-Sport našel své zázemí v rozlehlém areálu bývalé psychiatrické léčebny. Pacienty vystřídali blázni do aut. Podobných zasedacích místností, jako je tato, je tu několik, ale vás spíš budou zajímat jiné věci. To máš pravdu, Milane. Námi obdivovaná kultura voní benzínem a spálenou gumou. Tady jsme na dílně, kde si připravuji všechny závodní vozy. Například v této části jsou to vozy R5, které určitě znáte i z trati České republiky. V této části si připravuji závodní vozy Bentley, ale to nejzajímavější je na této straně Ford Fiesta VRC. Důvod, proč jsem tady. A také my. Tak se pojďme podívat na tajemství té okřídlené karbonové bestie. Motor, srdce závodního vozu, se montuje zde. V autě jsou řádové kilometry elektroinstalace a vše si připravuje tady. Proč jsou závodáky tak drahé? Za vším jsou desítky hodin ruční práce. M-Sport, jeden z nejdéle působících týmů ve VRC, má dlouhou historii, což je vidět tady v tom malém muzeu. Ve světě rally tahle parta odjakživa reprezentuje vozy s modrým oválem ve znaku. Všichni ti lidé tu jsou kvůli společné věci a tou je vyhrávání jednotlivých rychlostních zkoušek, celých soutěží nebo rovnou světových titulů v šampionátu VRC. Tohle všechno M-Sport umí, přestože není velkým továrním týmem jako Citroën, Hyundai nebo Toyota. V rally ten rozdíl nedělají peníze, ale lidi. A M-Sport má velmi kvalitní lidi. Ať už je to vedení, kde Malcolm je obrovská osobnost a má neskutečné zkušenosti, tak až po mechaniky, kteří prostě tím žijí a dokázali by obětovat cokoliv pro ten úspěch. Ta ochota se obětovat pro ten tým je rozdíl například mezi těmi malými týmy, kde vlastně ta láska k tomu motorsportu je ten hlavní motor pro ty mechaniky i pro inženýry. A oproti tomu, když máš velký tým, který má spoustu peněz a ta motivace je finanční, tak si myslím, že ten rozdíl je hlavně ta osobní motivace těch lidí. Nemáme k dispozici tak velký rozpočet jako ostatní. To ale zas až tolik nevadí, protože velkou část naší týmové rodiny tvoří špičkoví experti, kteří ani po 20 letech v nejvyšších patrech světového motorsportu nepřišli o zápal pro věc. Chuť bojovat jsme neztratili dokonce ani v okamžiku, kdy skončil náš kontrakt s automobilkou Ford, která se na pár let stáhla z mistrovství světa.
I tak jsme od ní ale měli důležitou technologickou podporu, díky které jsme v roce 2017 představili speciál Fiesta VRC zcela nové generace. To auto se nám povedlo, protože na seznamovacím testu přesvědčilo i Sebastiana Ogiera. Po dlouhých jednáních se Seb posadil za volant jako nový jezdec našeho týmu a začaly se dít velké věci. Získali jsme nové sponzory a svou podporu zvýšil i samotný Ford, který nám ve svém větrném tunelu v Americe pomohl vyvinout aeropaket. To všechno vedlo k tomu, že jsme s novým autem a novou posádkou hned v prvním roce získali titul mistrů světa. Naše strategie? Nikdy se nevzdáváme. A součástí toho všeho je už druhým rokem i Milan Poláček. Jak se to stane, že se našinec dostane na tak klíčovou pozici? Já jsem nikdy neměl sen být závodní inženýr. Přišlo to spíš tak pozvolna. Já jsem předtím nikdy nebyl zainteresovaný v motorsportu, nikdy jsem nezávodil, ale během studia na vysoké škole tak jsem měl možnost cestovat do Dánska, na univerzitu v Dánsku a strávit tam nějakou dobu. V té době na té univerzitě běžel program Formule Student, kterého jsem se účastnil. Ten zážitek právě z toho programu Formule Student byl natolik silný, že po návratu zpátky na univerzitu v Brně, tak jsme založili s ostatními studenty tým Formule Student, který mimochodem má momentálně velmi úspěšný a jsem za to neskutečně rád. Tady ta zkušenost je můj motorsport začátek. Po škole v podstatě přes nějaké krátké angažmá a přímo ve vývoji Škodovky jsem se dostal do Škody Motorsport, kde jsem začínal na vývoji R5. V podstatě, když jsem přišel, tak se teprve R5 začala vyvíjet. Já jsem měl možnost podílet se na té konstrukci úplně od začátku a postupem času jsem přešel do role testovacího inženýra a jakmile byla R5 vyvinutá, tak jsem se posunul do role závodního inženýra Honzy Kopeckého. Strávil jsem s ním 2 roky jak objížděním českého šampionátu, tak světových soutěží a po těch 2 letech závodění mi přišlo, že je správný čas zkusit hrát to nejvyšší ligu a zkusit se porovnat právě s těma nejlepšíma inženýrama a zkusit, kam až to můžu dotáhnout. A právě to mě dostalo až k M-sportu a tady k té možnosti pracovat s Sebastianem Ogierem. Od Kopeckého k Ogierovi. Tomu se říká raketová kariéra. Čím talentovaný Čech zaujal svého současného zaměstnavatele? Při tom přijímacím pohovoru, kromě těch klasických otázek, jaké mám zázemí a co se týče motorsportu zkušenosti, tak se ptali, jestli jsem týmový hráč. M-sport je založený na týmu a na takové rodinné atmosféře. A pro ně klíčový bod bylo, jestli dokáže fungovat v týmu a jestli jsem ochotný pro ten tým se obětovat. Jak to funguje v praxi? To, že M-sport rodinná firma se projevuje hlavně na blízkém kontaktu od nás, inženýrů a vedení, což znamená Malcolm. Například na soutěžích, tak sedíme vedle sebe a v podstatě, když je nějaký problém, tak okamžitě řešíme jak s Malcolmem, tak s ostatními, co dělat a snažíme se najít to nejlepší řešení. Získat do týmu ty správné lidi je dnes docela problém. Hlavně tady v Anglii, kde má svá sídla řada závodních stájí. Kvůli tomu je po expertech velký hlad.
Myslím, že M-Sport je přitažlivý hlavně díky technologiím, se kterými se tady pracuje. Ať už se bavíme o rally nebo o okruhovém závodění. V minulosti jsme se zabývali i rallycrossem. To všechno jsou zajímavé projekty. Ale není to jenom o technice. Víme, že lidem musíme poskytnout i stabilní program a solidní zázemí s možností profesního růstu. V tomto jsme firma jako každá jiná. Kam chodí do školy budoucí závodní inženýři Sebastiana Ogiera? Moje vzdělání je VUT v Brně, Fakulta strojního inženýrství. A v podstatě to je vše. Nic víc, žádné speciální vzdělání není potřeba pro takovou práci. Spíš člověk potřebuje zdravý rozum než nějaké vzdělání. To, co se naučí kluci v oboru motorsport, tak je zaměřené spíš na okruhy, na analýzu dat a na simulace. Pro rally je spíš potřeba rychlé uvažování a, jak říkám, zdravý rozum. Pohotovost hlavně. Jak se tahle práce změnila za posledních 10 let? Věřím, že v minulosti to bylo především o spolehlivosti. Soutěže byly dlouhé a náročné. Dnes jde především o rychlost. Automobilové závody velmi zrychlily. Na plný plyn se jde hned od začátku. Závodní inženýr a technici ve spolupráci s posádkou proto nesmí opomenout jediný detail, jedinou změnu v nastavení. I kdyby měla uspořit jenom tisícinu vteřiny. Rally dnes dokáže rozhodnout i drobná chyba v jediné zatáčce. To všechno představuje velkou výzvu. Žádný závodní inženýr by nebyl nic bez kvalitních mechaniků. Co jsou zač Milanovi parťáci? Většina mechaniků v M-Sportu jsou místní lidi. Většinou jsou v M-Sportu od velmi raného věku. To znamená, spousta lidí je tu od 18 let. Například můj hlavní mechanik, ten před týdnem oslavil 18 let v M-Sportu a tomu nebylo ještě ani 40. Takže spousta lidí je tu dlouhou dobu, jsou to srdcaři a můžu se na ně kdykoliv spolehnout, protože vím, že odvedou maximum. Notes plný poznámek, počítač s různými daty a grafy a k tomu soustředěný výraz. O čem konkrétně je práce závodního inženýra? Práce závodního inženýra se skládá z takových dvou oblastí. První oblast je, která pro běžného diváka není viditelná. Je to příprava před soutěží. A ta obsahuje jak přípravu testování a samotné testování, účast na tom testování, tak potom přípravu samotného auta před rally. To znamená naspecifikovat, jak to auto má být postavené, z jakých dílů se má poskládat. Samozřejmě tam probíhá intenzivní komunikace s pilotem, jak on by si představoval, že to auto bude nachystané před tou soutěží. Ta druhá část, která potom pro toho diváka je víc viditelná, tak to je samotná práce na soutěži, kdy já jako závodní inženýr jsem v kontaktu s posádkou, sbírám informace z jiných zdrojů, například o počasí, a to právě potom dávám k dispozici posádce, informuje o časech, a o tom, jestli má někdo jiný problém, abych je varoval třeba na trati, kdyby tam bylo něco, co by mohlo zpomalit nebo ohrozit. Během závodu taky s pilotem diskutuju, jaké nastavení by bylo vhodné na další vložky, jaké pneumatiky obout, a potom už i takové detaily, jako jak se stravovat a jak se připravit na ty další vložky.
Jak konkrétně vypadá práce na závodech? Když jsme na soutěži, tak každý den je jiný. A většinou ten náš závodní týden, to není ani závodní víkend, ale týden, tak začíná dvoudenní reky, což znamená, že během 2 dnů si projedeme vložky, tak aby jsme se seznámili s těma podmínkama. A většinou projíždíme ty vložky ještě před oficiálníma seznamovačkama pilotů. Takže když potom piloti dokončí svoji seznamovačky, tak já mám možnost s nima o tom mluvit a mám informace jak od sebe, tak od nich a na základě toho pak tvoříme setup. Od čtvrtka už začíná ten samotný závod, to znamená shakedown a potom nějaká večerní super speciálka. Ty dny už se potom liší víceméně od soutěže k soutěži podle toho, jak je poskládaný itinerář. Závodní víkend, týden končí v neděli. Paradoxně nekončí průjezdem a cílem. To končí akorát pro toho pilota. Ale pokud se dobře umístíme, tak většinou nás čeká ještě technická přejímka po soutěži. A ta se může protáhnout třeba i do večerních hodin. Tenhle pořad o něm sice až tak úplně není, často ale o něm mluvíme. Proto se ptáme, co je zač Sébastien Ogier? Sebastiana sleduju od jeho začátků a od začátku mě fascinuje. Už když jel v juniorských kategoriích se slabšími vozy, tak bylo vidět, že má tu potřebnou kombinaci rychlosti a spolehlivosti. Proto bylo otázkou času, kdy si ho koupí velký tovární tým a udělá z něj stroj na vyhrávání. Díky bohu se shodou různých okolností dostalo i na nás. Vidět ho za volantem našeho auta je zážitek pro všechny okolo. Těžko se to popisuje, ale jeho tajemství se ukrývá za precizním přístupem ke všem myslitelným detailům. A to se týká i jeho spolujezdce Juliena. Oba mají ohromné zkušenosti a jsou neskutečně sladění. Je to zkrátka dokonalá posádka a já vám řeknu jediné. Když chcete vyhrávat světové tituly, přesně takovou posádku v týmu potřebujete. Jak to vidí ten, kdo s ním denně pracuje? Seb je hlavně hrozně konzistentní a ví, kdy si může dovolit riskovat a kdy je ten risk příliš. A někdy radši obětuje to absolutní umístění a pozbírá body a tomu v celkovém součtu nakonec udělá ten výsledek, protože cíl není vyhrát jednotlivé soutěže, ale cíl je být na konci roku mistrem světa. Ale ruku na srdce. Nikdo není dokonalý. Ani král Sébastien II. Nebo se pleteme? Podle mě jedna z těch slabších stránek je, když není úplně konkurenceschopný, například jak se teďka stalo ve Finsku, nebo například jak se nám stalo tento rok ve Švédsku, kdy jsme nebyli úplně schopni mít tu rychlost jako ostatní. A myslím si, že tady v těch situacích se často propadne do takové menší frustrace a snaží se příliš. A snaží se udělat změnu za každou cenu. A na druhou stranu nikdy to nevedlo k něčemu fatálnímu, že bychom udělali chybu nebo by nám to pokazilo soutěž. Denním chlebem týmu M-Sport je šampionát VRC. Jak týmový principál hodnotí jeho úroveň? Šampionát VRC zažívá nejlepší období ve své historii. Tak krásná a rychlá auta
jsem naposled viděl v roce 1986, kdy končila legendární skupina B. Současná auta jsou stejně úchvatná, dobře vypadají a ještě lépe fungují. Fanoušci musí být nadšení. Sledujeme velký sport, kdy o titul bojuje několik jezdců. Díky moderním technologiím má VRC i dobré mediální pokrytí. Závody lze sledovat živě. Tohle jsme vždycky chtěli. Já jsem spokojený a doufám, že tento trend bude pokračovat a celý náš sport se bude dále vyvíjet a zdokonalovat. Budoucnost VRC nevypadá věruzle. Ale jak je to se samotným M-sportem? Budoucnost M-sportu? Kdo ví? Všichni, kdo mě znají, tak vědí, že můj život je rally. Proto bych byl rád, abychom v ní pokračovali, jak dlouho to jenom bude možné. A to na té nejvyšší úrovni. Vedle toho bychom rádi rozvíjeli i náš okruhový program s vozy GT, kde provozujeme tovární tým pro Bentley. M-Sport vedle toho buduje přímo v areálu svůj vlastní testovací okruh, kde bychom chtěli poskytnout zázemí i pro vývoj civilních vozů. S tím souvisí naše budoucí projekty. Pro mě osobně ale hlavním tématem zůstává VRC. Tam jsme doma a tam chceme bojovat na té nejvyšší možné úrovni. Uvidíme. Vše je otevřené. Příště se vrátíme zpátky na zem. Konkrétně do českého seriálu Offroad Maratonu, který se má čelek světu a kde se na startu pravidelně schází jak zajímaví jezdci, tak i jejich neméně zajímavé stroje. Sledujte motorsport.